Přeji vám hezký den a vítám vás u sledování odpoledních televizních novin. Kriminalisté v Pardubicích od noci vyšetřují vraždu 7letého chlapce. Záchranáři bojovali o jeho život hodinu. Policie poté zadržela 40letého muže. Podle našich informací otce dítěte. Více informací má Filip Pultar. Česká inspekce životního prostředí rozdala v loňském roce pokuty za více než 100 milionů korun. Rekordmanem je firma Kalibo, která musela zaplatit 5 milionů korun za to, že nelegálně přebírala tisíce tun odpadu. Další informace má Ivan Berka. Na půl roku byl dnes uzavřen hlavní průtah Třebíčí kvůli havarijnímu stavu jednoho z mostů a tisíce řidičů na objízdných trasách teď ucpávají zbytek města. Různé opravy silnic a dálnic na začátku stavební sezóny komplikují provoz na mnoha místech republiky. Kriminalisté na východě Moravy odhalili skupinu padělatelů bankovek. Moc se jim to ale nedařilo. Padělky byly totiž velmi nekvalitní a tak bylo jen otázkou času, kdy si pro ně přijdou policisté. Za pouhých 54 vteřin překročili lidé v Moravskoslezském kraji limit prostředků pro kotlíkové dotace. Celkem 3500 zájemců podalo elektronickou žádost za necelou minutu od spuštění výzvy pro třetí vlnu žádostí. Starý a neekologický kotel je nutné vyměnit, protože za něj od roku 2022 hrozí vysoká pokuta. Dnes popoledni havaroval závodní speciál na Mladoboleslavsku. Stalo se to při testovací jízdě na uzavřené silnici vedoucí lesem z obce Březovice do obce Doubravice. Městský soud v Praze prodloužil vazbu Dominiku Kobulnickému. 25-letý muž ze Slovenska je obžalovaný z přípravy teroristického útoku. Policie v jeho bytě objevila velké množství chemických látek a výbušnin. Případ sleduje Ondřej Špalek. Nový týden na silnicích začal tragickou nehodou na železničním přejezdu nedaleko Dvora Králové nad Labem. Hlavní železniční trať byla kvůli nehodě uzavřená a dálnici u Olomouce zase blokovala nehoda 3 kamionů a osobního auta. Více už Zdenek Čík. V budově České národní banky se dnes koná setkání lídrů českého stavebnictví. Na konferenci byli pozváni i ministři rezortů, které budoucnost výstavby ovlivňují. Co se bude v Česku v dalších letech stavět, zjišťoval kolega Šimon Pilek. K požáru na internátu vyjížděli včera v podvečer hasiči v Plzni. V 8. patře budovy na Karlovarské ulici vzplál odpadkový koš a jeden student se zranil, když se snažil požár uhasit. Podrobnosti má Vladimír Hoď. Ledoví muži letos potvrdili zkušenosti našich předků a do Česka skutečně přinesli mrazíky. Je to ale zřejmě poslední úder zimy. Podle předpovědi by se od poloviny týdne mělo začít oteplovat. Více nám řekne Michaela Klárová. Desítky okradených lidí z celé republiky má podle teplických kriminalistů na svědomí 19-letý mladík. Měl zveřejňovat inzeráty na prodeji zboží, ale nic neposílal a jenom inkasoval peníze. Podrobnosti zjišťovala Jitka Fárová. Záchranáři vyprostili z dolu ČSM ve Stonavě těla posledních 4 horníků, kteří zahynuli při výbuchu metanu loni v prosinci. Vláda schválila další půjčku ropy ze státních rezerv pro provozovatele rafinerie v Litvínově. Stejně jako v předcházejícím případě jde zhruba o 100 000 tun. A teď vám ukážeme hračky, které nadchnou většinu dětí a přitom jsou staré i 200 let. Jde o kousky, se kterými si hrály děti šlechtických rodin. Schromáždili je na zámku v Litvínově. Ministryně práce a sociálních věcí Jana Maláčová chce vládě znovu předložit návrh na zvýšení rodičovského příspěvku. Píšou o tom kolegové z webu TNCZ. A to už je z odpoledních televizních novin vše. Přeji vám hezký zbytek dne a nenechte si ujít hlavní zpravodajskou relaci v 7:30. Naschledanou.